Příjemný podvečer, vážení přátelé, studenti, přátelé a příznivci naší školy. Dovolte mi, abych vás přivítal na koncertě a předání cen 90. výročí Neskrobněného hladiny 90. jeho narození. Myslela na všechno do poslední chvíle, takže tento koncert se uskuteční, včetně předání cen. A dovolte mi, abych přivítal paní Petrovou s dcerou. Diskutovali, že toto není soutěž o tom, kdo hraje nejrychleji a nejkrásněji, ale je to soutěž o tom, jaký vztah mají ocenění hudbě, umění vůbec. A proto si dovolím jako první ocenit Aničku Semerákovou výtvarného oboru. Její výstavu můžete vidět tady na schodišti. Je to její první velká výstava, řekl bych, profilová. Takže gratuluju. Mým velkým, jakoby, velkou chutí, když jsem sem přišel, bylo, aby tady byl žestový soubor. Nebyla tu ani jedna trumpeta, dneska už tady trumpetisty máme, už skoro dospělí, když si vzpomenu na Vildu, to je takové velké, dneska je to trubač jak hrom. Přesto se mi to nepodařilo a až když přišel Honza Adamec a svojí autoritou a přístupem natchnul partu, bohužel celá parta tady není, protože škola v přírodě nám s tím míchá teda neuvěřitelně. Teď jsem se dozvěděl, že jedna oceněná holčička tady nebude, protože musela odjet, takže je to složité. Ale Honzovi Adamcovi se povedlo založit žestový soubor. Děkuji panu učiteli Randálovi, že nám dneska pomůže, protože brácha je taky na škole v přírodě. A je to první oceněný soubor. Oceněný soubor. Takže pojďte, uslyšíte fanfáru, lidi má Petrova a slavnostní fanfáru. Gratulaci a diplom. Popálka byl pojede na stůl. Thank you.
Tak to už. Thank you.
musím přiznat, toto číslo byl trošku nápad, ale samozřejmě hlavní ocenění je Lenka Ešnerová a Honza Adamec, kteří učí sourozencem sestry, vlastně, sestry Nikol a Miriam Vilkovi na kytaru na flétnu. A předvedu vám tady sourozenecké duo ve skladbě Georga Friedricha Händla. Takže gratuluju, je to moc hezký, když vůbec jsem zjistil na všech koncertech, vyslané čtyřručně a trio a duo, že to je daleko, daleko takové i pro posluchače zajímavé a vždycky velký ohlas na to. A z toho já mám obrovskou radost, protože celý život dělám komorní muziku a vím, co to je za práci. A doktor Vachulka dokonce hráče v komorních souborech cenil na první místo. To je takový bohem pražské konzervatoře, říkal, dirigenti, ty jsou až na posledním místě. Na prvním místě nejsou solisté, ale hráči v komorních souborech. Takže vám gratuluju a můžete nastoupit a přijít si procent. Skvělý, máme velkou radost, myslím, že na gymnáziu budeš pokračovat. A už proto jsem se rozhodl v té záplavě klavíristů navržený prostě vybrat jeho, protože si myslím, že to bude mít hezkou vzpomínku na naši školu a na tu dobrou další cestu v muzice, aby se ti hodně dařilo. Takže gratuluju a můžeš nastoupit.
Viktorku Vypalovou. Musím vám říct, to je navržená Michala, naše fotelisty Švankery. To byl nejdelší traktát na to, aby tu cenu dostala. Byl to krásně napsaný od srdce. Takže pan učitel Vylíma, si hrozně váží tvých výkonů a všeho, co děláš pro to, aby si se zdravě rozvíjela a krásně hrála. No a vypadá, že jsi docela. Tak pojď si pro cenu. Zámeš to bez vedlí, jo? Thank you.
poslední solista, Richard Šimon. Děkuji, pane Čeku. Myslím, že se chlapec neurazil, že to ani nepochopil. No. A
mám tu dalšího matadora, kterého si nesmírně vážím, a to je moje skvělá učitelka na zpěv, která ty ansámbly různé tady provozuje poloilegálně. Jsem jí říkal, Kubulkové, jmenujte si sbor, budete dělat sbor oficiálně, pěkně prostě, všechny zpěváky, je pak, tam trio, tam kvartet, tam čtyři holky, tam seniorky s malými, nemůžeš o tom mluvit, veď zpíváš skoro všude. No, Kubulka Vršinská nabrala tentokrát jedno ze svých tajuplných kvartet. Představte si, tři děvčata, tři sestry, a jedna snad ještě, já myslím, že žádný školy, ještě ne. No a jeden hrdina, a dokonce tady mám jména, Lukáš Otejzník. Řekl jsem to dobře, Lukáš? Otejzník. Jestli jsme ti zkazili jméno, tak to musíš odpustit. No a sestry Valentony. Takže děvčata, pojďte. Děkuji, že jste přišli, bylo mi ctí a všechny vás vezmeme na malou skleničku a na dobrý chlebičky opravdu. A byli celý den lednici ráno, jsme tam toto byli, nož. Takže opravdu nepohrdněte, nestýďte se a musíme to zlikvidovat. Důsledně, aby se to mohlo zkazit. Tak ještě jednou skleniček. Thank you.